Vítejte u dalšího podcastu Reflexu. Mé jméno je Martin Bartkovský, se mnou je tady kolega Petr Wagner a oba jsme z webu Reflex.cz a dnes se budeme bavit o hvězdných válkách. Proč? No, protože minulý rok byl bohatý pro fanoušky Star Wars. Dočkali jsme se hry, seriálu, filmu. Hezky to vyšlo všechno ke konci roku. Vlastně hra vyšla 1. listopadu, je to tak? Je to tak. Seriál Mandalorian potom 12. listopadu a měsíc na to v půlce prosince vyšel Vzestup Skywalkera, nejnovější film ze ságy. Opravdu se nám to nakumulovalo, tak to pojďme nějak dneska v tom podcastu všechno shrnout, zhodnotit. Trošku možná zmíníme nějaké spoilery, ale jak říkáme, je to hodně dávno, co vyšla hra i seriál, i vlastně už i film na dnešní poměry, takže všechno už jste to mohli dávno vidět. A teď se o tom tak jakoby pobavíme. Začal bych hrou, protože vyšla 1. listopadu, byla kritiky a hráči velmi dobře přijatá, dokonce i fanoušky značky. A já osobně musím přiznat, že jsem si ji užil, Petře, co ty? Rozhodně, moc mě bavila a taky tak lidi, protože nedávno jsem četl, se prodalo přes 8 milionů kopií té hry, což překvapilo i samotný EA vydavatele. Je to tak a Electronic bude dvojka, díky tomu. Bude dvojka, to jsem nevěděl. Už se pracuje na pokračování. Nevím, nakolik je to jistý. Mm-hmm. Spekulovalo se, protože za hrou stojí studio Respawn, které dělalo Titanfall, Apex Legends, jednu z nejúspěšnějších marketingových kampaní v dějinách světa, vlastně skoro. O tom si něco zjistěte. A momentálně sice to studio pracuje na Medal of Honor pro virtuální realitu, ale spekuluje se o tom, že i podle toho listu na webových stránkách, jak nabírají vývojáře, že se bude pracovat na pokračování. Jasně, jasně. A já bych si ho jako rád zahrál. Já to chápu, od nich je to dobrý tah. Lidi, co hráli jedničku, si myslím, rádi zahrajou dvojku. Navíc ta hra je zasazena do poměrně osvědčeného prostředí. Mezi 3. a 4. epizodu, kde už se toho ve světě hvězdných válek odehrává hodně. Připomeňme jenom animovaný seriál Clone Wars, ke kterému se dneska ještě dostaneme. Film Rogue One a právě hra Fallen Order. Jasně. Takže co, jak se ti líbila ta hra? Co se ti na ní líbilo? Co se mi líbilo? Dobře. Líbil se mi příběh, ta vlastně zápletka, že tam jde o existující seznam dětí nebo adeptů, kteří jsou jakoby citliví spjatí se sílou. A vlastně jde o to, aby se ten seznam zároveň nedostal do rukou záporákům a zároveň, aby ho mohli využít tak nějak kladěsové. Příběh byl dobrý, hratelnost určitě, scenérie, ty mapy jsou výborný. Level design. To je třeba věc, kterou já vždycky čtu v těch recenzích, že ta hra má skvělý level design. Já si toho vůbec jako nevšimnu třeba. Ale tady opravdu, když lezete na planetě Kašík po obrovském stromě, tak je to pro mě opravdu jako zážitek, který jsem u hraní hry dlouho neměl. A to opravdu už jenom tady z těch momentů tu hru doporučuji. I když jsou ty mapy koridorové, není tam moc jako možnost prozkoumávat nějaký otevřený svět, tak jsou tam ale scenérie, kde jakoby vidíš celou tu planetu, takže nejednou jsem se zastavil na okraji nějakého útesu nebo tak a prohlídnul jsem si tu. Kochal jsem se. Musím se přiznat, že ano. Já to ve hrách vůbec nedělám, dokonce jsem to nedělal ani v Zaklínačovi, který je tím hodně proslulý, nebo v sérii Assassin's Creed, kde v podstatě na rozhlížení je nasazena jedna herní mechanika, ale v tom Fallen Order opravdu já jsem měl pocit, že jsem ve světě hvězdných válek po hrozně dlouhé době. Tak. Vlastně byl jsem v tom světě hvězdných válek mnohem víc než v rámci nové filmové trilogie. Víc to na mě tak jakoby dýchlo. A myslím si, že to je i daný tím, jak ta hra byla pojatá, že vlastně tam se za stolik věcí jako nedělalo. Byl tam velký důraz kladený na souboj, protože ten soubojový systém trošku připomíná dnešní trend něčemu, čemu se říká Souls hry. Z těch titulů jsou to Sekiro, Dark Souls, Bloodborne. Ta hra není tak těžká, dá se navíc, když si tam člověk zapne story mod. To jsem si potom, co jsem to projel na normální obtížnost, jsem si zapnul tu nejlehčí. A to je opravdu jenom nakochání se, protože ti soupeři pak padají jako mouchy. Ale už v tom normálu je to trošku výzva a člověk si opravdu začíná trochu připadat jako Jedi. Že má vlastně tu moc ve svých rukou. Ten soubojový systém podle mě dobrý. Dobrý, já jsem s ním trošku bojoval, protože většinou tyhle hry nehraju, ale přistoupil jsem na jejich hru, věnoval jsem se tomu a vlastně jsem jakoby spokojený. Jsem na tom podobně. Dark Souls jsem nehrál, ani ty hry, které jsou na tom vlastně založené, na ty stejné herní mechanice. Proto mě tohle překvapilo ze začátku, začal jsem hrát na druhou nejtěžší obtížnost a rychle jsem si to rozmyslel. No. Musel jsem začít hodně rychle ty obtížnosti sundávat.
Je tam zajímavá věc, to se týká postav. Mm-hmm. Vy hrajete vlastně za hlavní hrdina té hry, je Cal Kestis, jedijský učedník, který unikl rozkazu 66, kdy se vyvražďovali Jediové, dobře to známe z konce prequelové trilogie. Vy hrajete vlastně za něj a mně to bylo tak nějak úplně jedno. Kdo je, kam jde, ano. Teda kam jde ne, mně se líbil ten příběh, ale trošku mě mrzelo, že ta postava je taková nemastná, neslaná. Je to tak, no, ta hlavní postava mi taky přišla slabší, nevím jak ostatním, je to můj názor. A celkově postavy v té hře jako všechny. Ten pilot lodi, jak se jmenuje, Grease, tam byla snaha o vtípky, jakože... Hláškovací postava. Já jsem s ní neměl problém. Přišlo takový, že nemáš tam čas navázat vztah s těma postavama z lodí. S tou svojí posádkou vlastně. Je to tak. Navíc ta Jedika, jestli to můžeme říct, asi už můžeme. Jo, určitě. Ta Jedika, která vlastně tě nalodí, mm-hmm. tak ta mě vyloženě jako nebavila. I ten design té postavy, ona má poměrně velmi vypouklé oči. Nějak to podle mě souvisí i s tím, jak vypadá ta herečka. Já bych se nechtěl nikoho dotknout, ale v té hře mi to přijde jako přestřelené. Viděl jsem fotky, herečka v reálu má velké oči, ale... Ne takhle moc. Přesně tak, v té hře jsou vyloženě vypouklé, jak říkáš. Je to zvlášť. I na druhou stranu, ale... A celou dobu tě to rozptyluje. Ale dejme tomu ti záporáci, proti kterým tam jakoby jdete, což jsou vlastně Inquisitoři nebo Second Sisters, postavy vlastně známé ze seriálu Clone Wars, tak to mi vyhovovalo, to mi nevadilo. A vlastně je tady dobré jedno upozornění, pokud jste to nehráli a chcete to hrát, tak je velmi dobré mít nakoukaný trošku seriál Clone Wars, vědět o čem tam... Samozřejmě, musíte vidět díl 3 a 4 filmové série, to je takový předpoklad, jako... To se tak už tak nějak čeká, že každý jako viděl, ale ty Clone Wars, ten seriál opravdu je dobré vidět, protože některé narážky, některé postavy a taky film Rogue One, protože se tam objeví Saw Gerrera. Přesně tak, rebelský generál, dalo by se říct. Ten mě hodně překvapil, on se tam i vyskytne v takovou zajímavou chvíli. Nebyl vůbec v trailerech, takže fakt jako ten wow moment, pardon, že jsme vám to prozradili. Na ten oni to hráli, podle mě. No. Ale to bylo... Takže Fallen Order paráda, doporučuji zahrát. Určitě, za mě taky. Můžeme se posunout k seriálu Mandalorian. Ten nám přišel 11 dní po premiéře hry a udělal svým prvním dílem, kde na konci vidíme jenom prst z Baby Yody. Senzaci. Já jsem za ten seriál strašně rád, protože vlastně dokazuje, že Star Wars může fungovat jako i na malém plátně. Jako seriály, jako filmy, takové ty doplňkové, co nejsou z té hlavní ságy. A já z toho byl nadšený, když to vyšlo. Už po první epizodě jsem věděl, že to nejspíš bude dobrý. A hodně lidí tomu vyčítalo slabší tempo. V průběhu toho seriálu, ale závěrem si to zase jako vykoupilo nějak. Je to daný tou westernovou stylizací, která jako mně se třeba osobně hodně líbí. Vůbec mi to nevadí. Část toho světa Star Wars opravdu taková byla. V klasické staré trilogii na Tatooineu, pašeráci, kantýny, alkohol, špína, písek, prostě. Jo, patří to do světa Star Wars, určitě se tam může odehrávat celý seriál. Určitě stavět to na Mandalorianech, což je pro mě velmi zajímavý vlastně jako národ nebo náboženství v tom světě Star Wars je skvělý nápad, protože ve filmové trilogii vlastně jsme měli možnost vidět jenom Bobu Fetta a Jango Fetta, kteří vlastně, když se to tak vezme, tak tolik toho prostoru jako nedostali. Měli pár zajímavých akčních scén, ale ty jejich smrti, to je bída. Takže já jsem rád, že konečně se tomuto náboženství věnuje náležitý prostor. A ten vtípek s tím, že Pedro Pascal si vlastně během celého seriálu téměř nesundá helmu. Kromě jednoho jediného momentu vlastně. Je to tak? Takže skvělý moment jako pro fanoušky. Velká služba fanouškům, si myslím, taky tím seriálem. Hodně odkazů. To je tak věc spojená pro všechny Star Wars produkci z poslední doby, že se tam hodně odkazuje na staré filmy. Hodně se tam hraje na tu melancholickou notu, ale k tomu se ještě dostaneme, až budeme řešit budoucnost. Jestli je to dobře nebo špatně. A zároveň je to provázané s tou novou trilogií. No. Nějaké spekulace, nějaké momenty, které by si vypíchl? Mandalorian. Momenty. Spíš takové detaily. Líbilo se mi, že uvidíme Javy zase. Ta epizoda s nima, jak vlastně Mandalorian dobývá ten jejich Sandcrawler. Ta je výborná. Poprvé vidíme vlastně postavu, která jako je neúspěšná. Ve většině z těch úkolů,
co on tam dělá, tak není to prostě sebevědomý válečník. Jasně, Luke Skywalker se učil dlouho mečem, naproti tomu Anakin Skywalker byl nadpřirozeně talentovaný počtem midichlorianů a Rey svým vysvětleným původem v poslední epizodě vlastně taky. Takže poprvé jsme viděli vlastně reálného hrdinu, který bojuje vlastně v barvách velice respektovaného bojového národa, ale neměl zas takový trénink, jak se potom ukázalo, protože ten národ byl po čistce, likvidaci, žil v ústraní, takže on tam vlastně prohrává spoustu těch dílů a to se mi taky líbilo, jako zvláštní prvek. Je to takový jiný pohled vlastně oproti tomu klasickému hrdinovi, který to vždycky všechno zvládne. Tak jemu se občas něco opravdu nevydaří. Vidíš vlastně, jak mu tam dochází náboje a podobné patálie. A ještě já jsem to nakousnul hned na začátku. Baby Yoda, největší fenomén, podle mě Hvězdných válek posledních 20 let. Věc, kterou všichni teď řeší. Baby Yoda. Baby Yoda je úžasný, no. Měli bychom teda zmínit, že jsme si vědomi toho, že to není mimino Yody. Je to tak. Je to pouze stejná rasa, která nikdy vlastně ve světě Star Wars nebyla pojmenovaná. Tak, přesně tak. A vlastně, co jsem si pak dohledával, je to teprve třetí jakoby jednotlivec té rasy, který se objevil celkově ve Star Wars univerzu. Yoda je nejznámější. Jasně. V epizodě 1 se mihne ženská postava ze stejné rasy. Jmenuje se Yaddle. Tak to vůbec nevím. Takže ona je tam opravdu krátce. Ty pustit nějakých... si epizodu 1 a vůbec nevím, kde by tam mohla být. Sedí tam jako členka těch High Council. A prý se potom ten její příběh je nějak rozvinutý v komiksech, ale o tom už nic nevím. A Baby Yoda je teda teprve třetí, jakože. My jsme se dozvěděli, že vlastně ta rasa hrozně pomalu stárne. Protože já jsem si myslel, že Mr. Yoda prostě 500 let žil v tom dospělém věku a jestli on 100 let dospívá, tak to zase takové terno nebylo. No nic. No jasně. Věc, kterou seriál Mandalorian ale naplno potvrdil, tak je nástup nových tváří do režisérských, scénaristických a vůbec producentských křesel. Protože to oživení, které Star Wars potřebovali, tak přichází právě teď. Neměl jsem takový pocit u té nejnovější trilogie, protože tam se sázelo víceméně na ostřílené režiséry, ale vlastně použít Jona Favreau, no, říkat o Jonu Favreauovi, že není ostřílený režisér, když má za sebou spoustu filmů, Marvel samozřejmě hraje i sám v Iron Manovi, velké jméno, tak on a Dave Filoni, který má za sebou zase Clone Wars, kreslenou sérii, ukázali, že tihle dva jsou sázkou na jistotu. Jasně, Filoni dělal i ty Rebels, ne? Je to tak. To asi všechno animované od Star Wars. Určitě jo, mně se líbilo u Mandaloriana vlastně ty epizody jednotlivý režírujou jiní režiséři, někdo teda třeba dvě nebo tak. A všechny ty díly byly jako dobrý, režisérsky si myslím. Navíc nám Mandalorian ukázal dvě jména, která by měla být spojena v budoucnosti ze Star Wars. Respektive se o tom hodně mluví. Mluvila o tom i Kathleen Kennedy, producentka Hvězdných válek, postava číslo 1, o které se mimochodem spekuluje, že se pod ní hodně kýve židle, ale ona dál dává sebevědomá prohlášení do médií, tak uvidíme, jestli tam dojde k nějaké změně na tomto postu. Ale ona sama naznačila, že další film bude režírovat žena. Není úplně jasné, jestli tím myslí další film nové trilogie nebo další film z té série Star Wars Story, jako byl Rogue One nebo Solo, to nevíme. Každopádně jsou to zajímavá jména. Padla tam mimochodem i Bryce Howard, což je dcera Rona Howarda, která režírovala jednu z epizod Mandaloriana. A velký prostor by měl dostat Taika Waititi, novozélandské zjevení, který momentálně boduje v kinech i na Oscarech filmem Králíček Jojo, který režíroval poslední epizodu, která je... Poslední dvě dokonce. Jsou výborný, no. A to finále je opravdu hodně hodnocený. Velký fanouškovský servis, pěkně popíchnutí značky s tím, že Stormtrooper nic netrefí, to podle mě jako... To byl hezký vtip. Velký klobouček, nastavené zrcadlo střeleckému umění světu Star Wars. Ale jo, můžou ti to lidé prostě velmi promluvit do budoucnosti Hvězdných válek a já si myslím, že je to jedině správně. Jako jasně, kdysi před 15 lety jsme si přáli, aby vlastní film Star Wars dostal Quentin Tarantino, ale to už se prostě nestane. No. Ani Star Trek nedostal, takže... už tuplem Star Wars. Já myslím, že se pomalu můžeme přesunout k filmu Rise of Skywalker. Já bych chtěl zmínit ještě, že vyjde ta druhá série. To je pravda. Bylo potvrzené datum, teďka nedávno vlastně, vyjde v letošním říjnu. Je to tak, což je super. Ona vlastně ta
druhá série byla potvrzená už nějak těsně ještě před startem té jedničky, aby dostali ti tvůrci klid a mohli ten příběh neúplně utnout jedničku, aby se to mohlo pěkně rozvá... Problém, co je, že to vychází na Disney+, tudíž my to tady ve východní Evropě, jak nás Disney označuje, nemůžeme tak legálně sledovat. Takže ani druhou sérii nebudeme legálně sledovat, pokud skutečně vyjde v říjnu, protože se tuším plánuje až 2022 nasazení. Tak, 2021 mají uvedeno na stránkách, ale je to takové, že uvidíme. Uvidíme, ale přesně tak. Práce běží. Tvoří se kostýmy, je to rozjeté a určitě si to nenechají utéct tak, jako plyšového Jodu, který není pořád nikde k dostání, a to je podle mě největší marketingový fail v dějinách vlastně továrny na hračky, jaký to Disney asi určitě, je. To nechápu, že to nepředvídali. Už jde předobjednat teda Baby Yoda, ale pořád nejde pořídit. Tak, pojďme rychle probrat film Rise of Skywalker, Vzestup Skywalkera, nebo Skywalkeru? Skywalker. No, doufám. No, samo o sobě ten název prostě zmatený. Vy už jste o tom určitě slyšeli spoustu názorů, máte vlastní názor. Lidé se přou, je to dobré, není to dobré. Líbilo se ti to? Mně se to líbilo, ale já myslím, že lidi chodí do kina už na ty Star Wars filmy takový už předzlobený trošku a tam si to jenom potvrdí. Já jsem zkusil udělat opak, šel jsem tam s tím, že se mi to bude líbit a myslím si, že jsem to dodržel. Bylo to spektakulární. To rozhodně. Já vlastně jsem to sledoval. Já jsem šel do toho kina poprvé v dějinách Star Wars, a to jsem v kině viděl epizodu 1, tak jsem poprvé šel úplně odevzdaný. Jakože je mi to vlastně úplně jedno, co se tam stane, jenom jsem doufal, ať to není moc blbý. A vlastně moc blbý to nebylo. Bylo to fajn, ale mrzí mě tam spousta věcí. Jo. Mrzí mě tam, že ten film natolik ignoruje tu předcházející epizodu, že to vlastně není trilogie. Že poprvé vlastně v historii Star Wars nemáme trilogii, máme vlastně dva filmy a mezi tím je taková odbočka, kde postavy dělaly různé věci, aby se potom v tom dalším filmu vrátili a řekli si, no, byl takový omyl. Oni to tam doslova takhle řeknou. Tam ten je to tak, jeden ne? Z těch manévrů se budou chtít zopakovat a řeknou doslova, hele, tam je šance 1:1 milionu, takže to úplně popřou. A to mě na to mrzelo, no. Taska, jestli by to bylo lepší, kdyby to jako na ten film hodně navazovalo, na ten druhý díl. To už se nikdy nerozvíme. Každopádně po internetu koluje scénář nezrealizovaný, jak měla epizoda 9 vypadat. Zní to hrozně zajímavě. Jo. Mm-hmm. Opravdu, já jsem si to přečet a strašně rád bych to viděl. Ale nemyslím si, že by to bylo tak dobrý, jak to vypadá na papíře, protože od papíru scénáře k filmu je obrovská cesta. A věřím, že i v Rise of Skywalker je vidět, jak moc se přepisovalo, jak moc se vymýšlelo, jak se z toho dostat, protože Rian Johnson ten vytyčil cestu úplně za roh. Mm. A Kathleen Kennedy couvla, řekla, že prostě ne. A lidé z Disney řekli, že ne. A tak se musela ta cesta prokopat zase s kopcem zpátky na začátek. A to nebylo dobré. Ty jsi řekl, že se ti to líbilo. A já bych se ti chtěl zeptat, co si z toho filmu teďka pamatuješ? A to je dobrá otázka, ale musím teda do toho předtím ještě vložím. Na každý film téhle trilogie, když jsem šel, tak jsem trošku změnil názor, když jsem ho potom viděl podruhé. Mm-hmm. A tenhle jediný film jsem zatím viděl jenom jednou. Takže Bůh ví, co budu říkat, až ho uvidím podruhé. Ono jenom v tom kině je to takové, zvuk je pěkný, na velkém plátně, člověk je trošku unešený. Potom doma, když si to pustí, tak třeba i vidí takový ty detaily, který předtím přehlínul nebo nezaznamenal. Co si z toho filmu pamatuju? Tak já si rád myslím, že docela dost, možná se pletu. Překvapilo mě zmínění imperátora hned na začátku, Palpatina, že vlastně tak nějak se vědělo, že ta postava se v tom filmu znovu objeví. Hmm. Ale čekal jsem to nějak asi jako později a ono to tím začíná. Ono je to snad hned v tom scrollujícím textu, co je na začátku, tak tam je to hned zmíněné, že Palpatine vlastně vysílá nějaké signály do vesmíru, má podcast. Nikdo neví proč a vlastně se to nikdy nedozvíme, jak se vrátil během toho filmu. Nedozvíme, no. Pak vlastně krátce na to on vysvětluje, že byl loutkář v pozadí vlastně všech těch dějů, co byly předtím, což mi přišlo takový zvláštní koncept. Přišlo mi takový levný, no. Je to taková úvod do filmařiny 1.0.1. Když potřebujete toho spoustu odvyprávět a nemáte čas, tak vždycky se obraťte na to, že někdo to řídil. Jo. Deus ex machina. No a pamatuju si scény z trosek Hvězdy smrti, pamatuju si tu jeho armádu těch Star Destroyerů, těch vesmírných lodí. Pamatuju si ten lesbický polibek těch dvou důstojnic rebelů.
Já třeba si nepamatuju žádný souboj se světelným mečem. Mm-hmm. Protože to je třeba věc, kterou já v té nové době Star Wars prostě nemůžu odpustit. Jo. Opravdu až do vzniku hry Fallen Order, tak já jsem měl pocit, že posledních 10 let je vlastnění a máchání světelným mečem jako trestný čin ve světě Star Wars. Fakt z toho mám takový pocit, protože dostali jsme filmy, které neobsahují Jedi, co se týče těch přídavných story, jako ano, byl Rogue One. A Solo. Co se týče vlastně Mandaloriana, tak tam vůbec není světelný meč. Až v poslední epizodě je takový pomrk na fanoušky, ale... Nepouštějme se do toho. Takže prostě v těch filmech nových se tam není jeden jediný dobrý duel se světelnými meči, protože to nikdo neumí. Protože vlastně narážíme na tu generaci mileniálů, která tam v tom Star Wars vznikla a vlastně nemá od koho se naučit šermovat světelným mečem. Tudíž Kylo Ren je natolik marný, že ho v lese vyřídí Stormtrooper, který to drží poprvé v životě. Následně Stormtrooper řízne dozad, tento přežije, protože světelný meč je ostrý jenom když potřebujeme. Nevadí. Nejsme tady, aby jsme hodnotili logické lapsy těch filmů, ale prostě budíš. Ale tam se prostě nešermuje. A já jsem teď shodou okolností dávali v televizi epizodu 1 Skrytou hrozbu. Prequelová trilogie je hodně kritizovaná, první díl snad nejhorší, reakce, Jaja Binks, má to všechny zápory. Ale tam se pořád šermuje. Tam se od úvodní scény, kde prostě ty Jediové se dostanou do pasti, tak hned tahají světelný meče. Tam se nikdo nikoho na nic neptá. A Qui-Gon Jinn prostě s Obi-Wanem, ty mají ty meče pořád venku. Pořád. Oni prostě v nějakém jedajském kodexu je, že Jedi neútočí první, jo? Mm-hmm. Ale oni prostě tam je mlhá, najednou se tam objeví dva meče a oni je v podstatě nezandají, jo, ty kluci. Oni se tam mydlejí pořád. Pořád a sice, jasně, zabíjí droidy, mohou je rozsekávat, to bylo ještě tehdy v pohodě, protože dneska už se nesmí droidy rozsekávat. Ne, droidy můžou, ale nemůžou se odsekávat třeba paže, jako hodně oblíbená věc. To je zrovna škoda. Třeba v tom Fallen Orderu můžete sekat zvířata, droidy, ale nemůžete přeseknout lidi. Mm-hmm. Jo, i tím mečem, když mu dáte ránu, tak on prostě dostane jak tyč. Na něm se objeví takový ten ohnivý šlinc vlastně. To je věc. Světelný meč je věc na porcování věcí a lidí a ono to, no a tak právě v těch nových trilogiích, nebo v té nové trilogii jsem měl pocit, že to nechtějí a doufám, že se k tomu budoucnu postaví úplně jinak. Já myslím, že jejich přístup je takový, dáme tam toho míň a ono to pak bude mít větší ten wow efekt, když to na to plátno přijde. To si myslím, že je jejich jako přístup teď. Jenže lidi pořád vzpomínají na to, jak si to Darth Maul rozdá se dvěma Jedi, nebo jak je dobré mít ti vyvýšenou půdu v souboji prostě na sithské planetě. Jo? To jsou ty věci, na které lidi vzpomínají. Vlastně největší výhoda těch scén byl původní soundtrack Johna Williamse, který provází všechny tyhle význačné bitvy. A dokonce v té poslední epizodě poslední trilogie je takové medley, je tam takový střihák ze všech melodií. Dokonce je tam ten Duel of Fates, ale jenom asi dvěma tóny. A ono to zazní a člověk má hned husí kůži. Takže... Přesně tak, to se stalo. A pak jsem čekal, že z toho uslyším víc a neslyšel jsem. A já jsem doufal, že uvidím ten souboj a že Rey konečně bude mít tyč, protože celou trilogii pozorujeme, jak ona umí hrozně dobře styčí. Ano. A ona jí má až na konci a to jí jenom vysune a zasune. To je pravda, no. Prostě... Taky si myslím, že Star Wars, ty nové Star Wars, se trošku neví, ke komu mluví, protože oni chtěli udělat podle mě trilogii... Oni by chtěli ke každému, že? Ke každému. A chtěli udělat trilogii pro nové fanoušky, pro děti, pro mileniály, ale neudělali trilogii pro to svoje jádro, protože jasně, Disney má Marvel a na Avengers chodí úplně všichni, protože prostě jsou pro všechny, kdežto Star Wars má obrovskou historickou hodnotu, pracuje se tam hodně s nostalgií. Jako to je nejnostalgičtější sága podle mě na světě. A k té se, když se přistupuje jenom hláškami a odkazy, tak podle mě fanoušci to nevydrží dlouho. A ukazuje se to. Jasně. No. Oni podle mě ten recept, co fungoval toho Marvelu, by teďka chtěli aplikovat všude a udělat to, aby na to chodili celý rodiny. No. No uvidíme, jaká nás čeká budoucnost. Teď budeme 3 roky vlastně bez filmů, bez hlavních trilogií, dejme tomu. Protože pořád je stanovené datum 15. prosince 2022, by měl být jo. Star Wars film. Je to tak. Uvidíme, no. Jaký. To by měla začít nějaká nová, nespecifikovaná zatím trilogie dokonce. Já jsem dokonce už četl nějaké zvěsti, že od roku 2018 se pracuje na čemu se říká projekt Luminous.
a má být 400 let v minulosti a má to celé spojovat mladý Yoda, ale... Jasně, jasně. Takže opět, protože mladý Yoda, ne ten Yoda, ale ta rasa a v tom filmu by byl skutečně tento mistr Yoda v mladých letech, protože jak jsme věděli v epizodě ve staré trilogii, tak tam říká, že mu bylo 500 let, tak 400 let do minulosti to by byl ještě Yura. No, věc, která nás čeká teď nejdřív, tak jsou Clone Wars. První budou Clone Wars, ano, 21. února. Tam opět Dave Filoni uzavře ve velkém stylu, musím teda říct, už jenom podle traileru. Mm-hmm. Opravdu dejte tomu šanci, pokud nemáte rádi animované seriály a máte rádi Star Wars, tak tomu dejte šanci, protože já jsem to teď si znovu pustil. Koukal jsem na to v kolem roku 2008-10, tak nějak jak to vycházelo. A tam jsem to zkousával, tu animaci, ale teď jsem si to pustil a nevadí mi to. Takže mm-hmm. Já se na to hodně těším, bude tam hodně Dartha Maula, který je jednou z hlavních postav, ten jeho návrat, v podstatě už kanonický, dejme tomu. Prostě lakavý, no. Už se počítá s tím, že Darth Maul žije, má robotické nohy a velmi zmoudřel, teda musím uznat, protože v epizodě 1 řekne asi 3 věty a tady jenom během traileru mluví asi minutu v kuse, takže... To doporučuji sledovat. To mi k němu až nesedí, ale asi to zkusím. Mě tenkrát, jak říkáš, taky odradila ta animace. Ale zkusím to, no. Rozhodně doporučuji. Projekt, o kterém taky moc nevíme, tak je Cassian Andor Series. Mm-hmm. Seriál hispánského pilota Diego Luny z filmu Rogue One. Mm-hmm. Údajně pořád potvrzený, ale nevím o něm nic víc. To je všechno, co se zatím ví. Cassian Andor, postava z Rogue One, má mít vlastní seriál. Zatím se neví ani název. Spekuluje se podle toho, protože už nejspíš začala nějaká produkce, jak se spekuluje, že by mohl začít vycházet 2021. Uh-huh. Podle toho, jak většinou ty věci trvají, tak fanoušci odhadují. Uvidíme. Jak jsme říkali, Mandalorian bude v říjnu 2020. Tak. Stejně tak by v roce 2020 měl přijít Fallen Order 2. Protože na tom chtějí samozřejmě EA a Respawn Studio vydělat a přiživit pořád ten hype, který kolem té hry je. No a velké jméno? Obi-Wan Kenobi. Měl mít vlastní televizní show, nebo spíš seriál. Měl vyjít letos, ale nakonec byl přesunut na 2021. O tom se taky zatím... Se hodně teďka mluvilo, protože vytanuli nějaké věci, že se to musí celé přepsat, celé změnit, ale pak to Ewan McGregor v nějakém rozhovoru uvedl, že to tak není, že se to jenom mladí, že Disney po těch vlastně průšvězích, ono mít v kině film, utržet miliardu a říkat tomu průšvih, no taková je hol dneska doba, tak po těch průšvězích si to nechce znova dovolit. Takže má to být prostě mnohem lepší. Jsem četl, že něco, co chtěli natáčet v srpnu, tak prostě akorát budou natáčet v lednu a nic víc v tom jako prý není. No, uvidíme. Tak uvidíme. No. A ještě poslední věc, Kevin Feige, prostě šéf Marvelu, velká postava, člověk, který stvořil v podstatě sci-fi pro novou dekádu, tak se spekuluje, že dostane velký prostor u Star Wars. Já jsem teda četl, že teďka lanařil další herce pro Marvel, uvidíme do nějakých dalších, protože oni toho plánují strašně moc v tom Marvelu, tak uvidíme, jestli vůbec najde... Cestu. Zmiňovali, že má nějaká velká jména, což teda je naprosto vágní informace, ale uvidíme. Zní to dobře. Každopádně tvůrci Game of Thrones Star Wars definitivně netočí, točí pro Netflix, takže vzhledem k poslední sérii pro spoustu fanoušků skvělá zpráva. No tak takový bude svět v galaxii Far Far Away. My to budeme sledovat, budeme se těšit a až vyjde první věc, tak si o ní dáme podcast. Super, těším se. Díky, že jste poslouchali. Naschledanou.